Že? Může. Jo. Ahoj, my jsme Loreta a právě jsme dohráli na úžasný festival roku. Právě jsme... Počkej. Ne? A my doufáme, že na a já doufám, že na Rockart Festu už nebude, protože to je festival, který je na úžasnou věc. Je to na podporu hematoonkologického zařízení, tedy Ahoj, my jsme Loreta. Právě jsme dohráli na úžasným Ferby Festu. Jsme v zákulisí a venku děsně prší. A všechny doufáme, že na Rockart Festu pršet nebude, protože je to úžasná záležitost, která je na podporu hematoonkologického oddělení fakultní nemocnice v Olomouci. A my si myslíme, na dárcovství krevní plazmy v Šumperku. Přesně tak. A my si myslíme, že to je právě ta akce, kde by pršet nemělo, kdybyste se měli bavit, abychom společně mohli pomoct. No a kdy to je? Akce se koná v Rasmíně, to je kde, že? A bude to 28. až 9. srpna. A Loreta hraje 20. 29. No jasně, Loreta hraje 29. ale vy přijďte oba dva dny, my vás tanečně zveme a doufáme, že se vybere co nejvíc peněz. Čau! Čau!